Včera, 13. července, na Piaristickém náměstí v 8 hodin Bud Juice Party, graffiti jam, skateový závody, klobásy, pivo za 12 korun, hovězí vývar za 13 korun, budou tam transvestiti všichni z Bud Juice a tak dále. Takže byste tam všichni měli přijít a všechno bychom si mohli takhle jako povědět, co si chceme říct. V 3:30 ráno u plavárny na parkovišti odjíždí autobus a každý ho odveze kam chce. Sponzoruje to Křemská hořčice opět a Pomník Records.